V dnešním videu si Fabre s Mainem zahrajou proti Zuckerovi a Intruderovi takové speciální team duel. Jde o to, že jsem vybral 3 skryté lokace, které jsem schoval za políčka s písmenami od A do P. Každé kolo tým, který bude blíže, si pro sebe může odhalit jedno políčko. Potom, co si odhalí políčko, můžou hádat, který stát je ta skrytá lokace. A pokud to uhodnou, mají bod. Ale pokud ne, tak si může druhý tým odhalit políčko navíc. Pokud jste to nepochopili, tak nevadí, v průběhu to určitě pochopíte a dejte like a odběr a užijte si video. Good luck do prvního kola. Zajímavý začátek, no. Fabergese, jak on toto je? Co to je? Je to Chile? Napadla mě Chile, no. Já jsem nikam. No. OK. No OK. No nic, Fabre. Fabre první 5K, takže... Jdou si vybrat políčko. No nic, tak jste si vybojovali své první políčko. Takže já vám pošlu to. Král na trům, prostě se zatím nezakvěra. No takže, jaké políčko si chcete vybrat? Jelikož main žádný práva nemá, tak F jako Fabre. Takže tady je odhalené F. Chcete kasovat stáda, nebo věříš si? Zatím ne, asi, děkuju. Dobře, dobře. No nic, takže máme tady další 5K. Aha, Island, jasně. Skenujeme, skenujeme. Mělo by to být podle hor na západě. Někde. To je za těžké. Vy jste dali víc, někam z toho. OK. Zucker, bohužel blíž, no. Neuvěřitelně, jste se vybojovali svoje první políčko. Interior z toho switchnul, ale tak, unlucky. A jaké z toho si vybíráte? Tak jaká bude naše taktika? OK, je to skewed world, takže já bych první odhalil kraj, kámo. Já bych vybral i co smyslí Zucker. Im, protože to nejlepší nápad vybrat. Kámo, ne, trust. Okay, dobře. Vybíráme Ičko. I jako Ivan. I jako Ingebrigtsen. Takže, tady máte své Ičko. Asi hádat to ještě nechcete, co? Wey! Mám takový nápad. Já mám taky nápad. Co se to byl actually smart. Nic, nebudu prozrazovat, jdeme dál. Mě, ok, pane. Lidi v komentářích můžou typovat. No, ok, přesně tak. Dobře, zapijám další kolo. Fuck. Fuck, odběr na Joe Zucker YouTube. Okej, tohle tam nebude, nice. No way, GG. Bude to East? Může to být East, no. Ty si tam přijdu hodně jako tady ta rouda někde, ne? Nebo? To je Gen 4 Lost, no, ne. Je to Evropská Kralia nějaká? Mohu před tady něco? Jako může být, no asi. Tak jako East bych, asi šel East, no. Jdu East. Otvím je svojice. Jupet tam. Je to ever... No. Unlucky. A tahle rouda. Okej, postivě jste si vybojovali druhé políčko. Takže jaké si vybíráte jako další? Takže se shodneme asi na Ječku, jo. Mhm. Je jako jo? Ano, je jako jo. Dobře. Přinesl nám to vodní pufuk, která tam je, aha. Mhm. To je těžké. Máš nějaký tip? Není to Orovská přehrada, nebo tam, ne? Já jsem stále v tom Norsku, podle mě. Ty čierné domčeky tam vzadu taky. To jsou dřevěné domečky, jak máme tady na Slovensku v Česku, hele. Podle mě. To by bylo insane, kdyby jsem dal Česka do Slovenska. Asi nemyslím, že to bude tak. Právě, že on tuší. Má se nabejtit. A to je too risky to guess toto. Dobře. Zatím tak hezky jako to střídá ty kola. Tak uvidíme. Okej. Okay. Nechtěl kolnout hněď Ameriku, keď tam je Kanada? Já bych kolnul a spíš Kanadu. Nebo, je tam vlajka Kanady, takže no. Jak pana kraj napravo. Okej, okay, no vidím. Já bych řekl Quebec, Ontario, něco takovýho. Yes, New Brunswick teda.
OK. GG. Velice hezky já... to tajme se ostřídáte. Souhlasíš s káčkem, Zakar? Já bych zvolil K. No ale či tam nebude vjet prostě voda. A tak, OK, můžu ještě na káčka. Nebo F, ne, tam bude taky voda. Ne, bych dal buď K nebo L, ať máme jakože víš. Ať já, víme. Tak asi káčko. Dal bych K, no, zvolíme káčko. K? Jak v AZ kvízu K jako... Koko. K jako Karel. Karel, dobře. Tak tady máte K jako Karel. Díky. Kámo, to sedí, ne? To našeho audio. Jako ideo. Furt to sedí na to, no, co jsme si mysleli oba dva. A nechcete ještě gasnout? Chceme gasnout? To ne. Pokud to blbě, tak mají polička navíc. Jako, no, tak může ne, to být se blbě. Nevyplatí, to se nevyplatí. No, máme oba dva dvě polička, že jo? Dobre, okay. To nebudem riskovat, jdem dál. Kámo, já možná vím, co to je už. GG. No, je to to, co... Já myslím, že to je to, co mi říkali spolu, ne? No tak, to je rikt. A rako nějaký nebo něco? Asi těžké, kece. Asi těžko. No, Soul a Busa. Ne. To je přesně možná Dejžen a... To je gumy. Jigu, já nevím. Trust, je to gumy. Double Sandworm. Double Sandworm gumy, dobře. Ne, já, tak mám i to? Může žít, no, víc k Soulu, klidně. Ale je to gumy, takže mi teda věř. Nice. OK. Nice, no takže můžete si rovnou vybrat další políčko. Okej. Já bych zvolil F-ko, co Zaker? Ukaž F-ko? Jako, my jsme přemýšleli nad Norskem, ale podle mě je to víc Baltic, upřímně. Co? Nevím, no, dáme si F-ko. Jo, volíme políčko číslo F jako políčko číslo F, ano. Tak já vám ukážu políčko číslo F. František, no. Tady číslo F jako František. Číslo F jako František. Tak podle mě to je ten Norsko, podle mě. To je jako neobejitelný Norsko, ne? Jako možná Švédsko, ale... Jako severní. Ale vypadá to mega jak Norsko, ne? Ty víš, to je nějaký jezero v Rumunsku. Chceme gesovat? Teď ty gesovat? No když to... No, oj, zatím gesnout. Není to ever... Wait... Není to ever Slovensko? Ha? Zaker. Ještě to jdeme dál. Ok, jdeme dál, my jdeme dál. Nechcete gasovat, dobře. Tak, já jdu. Já bych jel to na rožky, tak... Když chcete říkáte Slovensko, okay, tak gasujeme Rusko. Dál. Ne, tak co, Rusko. Tak mu nemusí se oba zhodnout, no. Pokračujeme. Dobře. Už mají tři polička teda. Je to tak? A vy stále dvě, na čas se jako snažit. LGBT stát, jasně. Japonsko. Bá to severně. Takže já bych se nebál Hokkaido Road 244. Jsi tak nějak nebo... Hokkaido. Nedám asi radši jižnější. Počkejte, tam je ten. Já jsem... Ne, to ty jsi preklikol z pivky. Já jsem... Jakoby... Dobře, no, měl z pivky, ale bohužel. Počkej. Fabre měl pivky a poslední 3 sekundy řekl, ne, počkej, však tam je ten. A dal to na jich. Takže nevím, co tam viděl, ale vybíráte si další políčko. Nám to vůbec nevadí, já vybíráme políčko J jako Jakub. J jako Jakub, dobrá. Tak já mám pošku. Musíme gesovat, hele. už jste ve vedení. Máme o dvě políčka navíc. Ha, expert to možná není Norsko. Já si nemyslím, že to je Rakousko. Rakousko nějaký, komuž... Wait, to může být i v Slovensku možná, jakože já se nakoukám, ale... Jako jde otázka, či nám to věc pomůže, když budeme mít tohle, třeba ten obrázek, tohle v pohodě. S tím bychom to gesli. Chceme gesnout? Já má nevím, já si nesem kafén jakože vůbec. Okej, tak radši negesujem. Přece jen máme náskok, já bych negesoval. Dobře, hrajte se. Asi, asi nemůžu kevrši jako jednu areu, co? Ne. Takže nechcete. Dobře. Ne, nechceme gesnout. Tak jdu možná pak Gčko? Ne, já bych odhal možná E spíš, víš? Hele, hráči hrajte. Hodíme. No, ať vůbec si to poličko vybojuje. True. U.
US nějaký? Kanada? No, IWF mi napadlo, no. Spíš IWF možná. Pabre, dobré US, to je v piči. Jako může být nějaká Kanada, že jo, ale spíš asi IWF. Yeah, já jdu Jelanoj. Tak mám to takhle pro Šragávy. Běž, jo, běž kde si myslíš, že to je. Super, to je náš začínak. Je goated. Nice, let's go. No, OK, Indian, no. Tak jaké no. Asi přejete za vaši políčko? Ale, to jsem, ale Zakir, já jsem přemýšlel nad Ečkem, bychom viděl ten obzor, co tam je. OK, můžeme jít Ečko. Ečko bych zvolil. E jako Emmental. Dobře. Máte ho mít. Jak jsme rádi z Ekvadoru. Mhm. No, tam to neporadil. No, ale je to jezero. Okay. No tak jezero, no. Takže, nevím, já si furt stojím za tím, že to je... Já bych chtěl to GGčko. Já si furt stojím za tím, že to je Slovensko. Okej, okay, když gesnem, budou... No. Ty jim řekneš, co jsme gesli za start, nebo ne? Ne, já jim dostanu poličko navíc. Okej, okay, já bych gesl upřímně, Zakar. Dobře. Máme tři polička náskok. Přemýšlím nad Rakouskem nebo Slovenskem. Tak můžeme jít asi... Mě se to nevím, já okej, můžeme asi Slovensko teda. Gesujem Slovensko. Okej, gesuje to Slovensko a bohužel Slovensko to není. Kámo, to je gesuje to není Slovensko. Takže dostávají poličko navíc. Nevadí. Vaši oponenti se pokusili něco gesnout, ale bohužel mi to nevyšlo, takže máte no, poličko navíc. No jistě, to jsme čekali, to jsme si přáli, jsme čekali. Jo, takže jaké byste si přáli poličko? Tak co mi ne? Co bys dal? Já jsem slyšel na tu spodní linii písmenu P, ale mi ne, co bys dal teda? Tak můžeme. Tak dáme ale P. Ale asi O, skorčo. Dáme, já bych dal P jako patník, protože tam patník bude. Dobře, tak dáme to. P jako patník, jo? Ano. Dobře, odkryju vám P jako patník. A místo toho, není tam P jako patník, ale je tam P jako pařez. Já jsem to tak... Tam je mačička, tady. Není. Hádám, že nechcete gesovat. No. Dobře, tak pokračujem. Spodná tak... linia tiež vyzerá k ničomu. Jo, už je všechno k ničomu, kromě prostředku. Malaj. Asi Sarawak, čo myslíš? Spíš Saba, já bych spíš viděl Saba. Na Southwest ideme. Nějak taká to by to mohlo být. To by byly kopce, no, zkus dát. Tady toto zkus dát. Ten výběžek. No, ok. No, zase Ravak. Ok. Nevadí. Oni zase gesno, zase nám nebo hele. No tak jste se bojovali další. My jsme se rozhodli, že zvolíme pole G jako Gustav. Ok, takže G jako Gustav? Mm-hmm. Ano. Ano. Dobře. Tady máte. To nám pomohlo asi tak jako to moje partie. No. A tak to tak, že my máme všechno, že to teďka pomůže prostě. Hele, já furt, jakože... Může no, být Česko, upřímně. Může být Česko, ale přemýšlím nad Rumunskem nebo Rakouskem. Chcem být Rakouskem? Okay. No pokud to je celé, nebo to Norsko. Ne, snad ne teda. Okay. Snad ne, nepřijde mi to tak, ale jako může být. Takže jaký je finální verdikt? Chceme gesovat? Tak jako co nám mi nezbývá asi. Ok, takže gesujeme Rakousko? Dobře. Nebo máš něco lepšího? Ne, ani lepšího. Okay, Norsko má lepší. Gesujeme Rakousko. OK, gesli jste Rakousko a tím získáváte svůj první bod. OK, nicméně pokračujeme na druhou lokaci. Dobře, kapitáne. Lock in. Here we go. První bod. Já mám, co to je? Sarawak. Sarawak Seeker. Jo, je to Ever Kuching, jsem přemýšlel. Já mám, nevím, fakt. Tak mám i Cibu nebo Bintu? Jak chceš. Wait, já line up no grid. Je taky line up no grid. Jo, asi sedí.
těžko říct, no. No, upřímně, ani moc ne. A já stavu. Čekaj, jak vypadá Bintu? Zprohrajem na Raging Gassing města, taky to těžko. Děkuji, Bintu taky nepadá dobře, no. Ale si. Nice! OK. No, jako máte víc bodů, takže jste blíž, jako. Je to jasné. Jsme blíž? Crit vypadal stejně jako předtím. Takže si můžete vybrat své startovní pole. OK, OK. Dobře, já to no, to samozřejmě pomůžu dávat. Já bych dal J. OK. Je jako Jakub, povolíme. Je jako Jakub, dobře. Tak tady máte své zasloužené J. Jak Kenia? Je to šitkem právě. Kambo. Ne? Surely to není Indie. Podle mě to je Kambo. Chceme hned guessnout. Jo. Fair, guessujem Kambo. OK, guessli jste Kambo a Kambo tě to bohužel není, takže já jim to přijat jejich první místečko. No, pánové se rozhodli po prvním rovnou guessovat, takže si můžete vybrat nějaké písmenko. Že jim děkujeme potom odkaž. Takže Krid je stejný. Keď já ho znovu pošlu. Asi půjdem zase nějaký střed, ne? Třeba Kčko. No, hej. Takže K? Tak dáme K. Dobře. Mm-hmm. Tak tady máte zaslouženě K. Aha. Je to nějaká India? To gesli oni, stopro, to gesli oni. To nebudeme gesovat. OK. Můžeš být... Chcem být, no, negesujeme ještě, to je moc taky risk. OK. Dobře, tak pokračujem. Okay. Australia? Aha. Řekl, že New South Wales. Cekujeme. Nějaký Brisbane by to mohlo být. Nebo něčo tam. To asi nemyslím. Na vůbec Queensland by si nedával? Jo, spíš co takovýho. Okay. Mám Gambier. Tak si můžete zasloužně vybrat další pozici. Víme, že je to shitcam. Chceme zvolit třeba Elko? A nebo chceš víc zvolit jako dole? K čemu by nám bylo Elko upřímně? Nevím, třeba tam bude něco, vidíme. Kámo, budova nebo něco, já nevím. Nebo nápis. Gčko možná, takový weird, nevím. Gčko bude to, pomé hora, ne? Nase jo. Já bych dal můžeme L nebo H, L nebo H bych dal. Tak můžeme L jako Homer. L jako Homer? L jako letadlo. L jako letadlo, L jako Luang Prabang. Přesně tak. Tady máte L jako Luang Prabang. No. To... A mé fans aspoň. Je to Everselnik, ale to je spíš pro Indiana. Ale to je taky prostě Indiana. Jo, není, to wait. Prvním, jaký písmo? Může, je to Ekvádor ever? Ne, nebo jako může, ale... Jako vypadá, nebo jako, i tam je, mně přijde, že na tom prvním, co jsme odhalili, je prostě LE v latince. Jo, mně přijde, že tam je Bengalsia, nebo Hindi. Mně přijde, že tam je napsaný Leokua, nebo něco takovýho, ale... Jako... Nejebe ti prostě? Jo, tam to myslíš, Leo. Uprostřed, ne? L-E. Ale tak jako to je i... Actually, let možná něco. Tak jako, můžeme jít Ekvador, no. Ale a to taky, když ta latinka, tak to může čelit prostě Nigerie. No jest. A tak čelit tak nejpak, jo. Jako... Kámo, pokud je prostě Indie. Může, jako může to být prostě Indie. Může to takhle se žitkem. Ok, jdeme dál. Lebanon to není, doufám, ne. Vedal. Takže negesujete? Ne, negesujem. Okej, okay, tak pokračujem. Ale kdyby zvládnit fabrocké na chvilkem pohodě, no takže negel, to je. To se negel, ale tough. Youtube. Double edge, dobře, takhle to je. Dobrý. Tohle mám i takhle, nebo mám i víc north south? Nevím, prostě běž někde, no někde tady, já nevím. Tease, možná tak. Kámo, nevím, tak já to budu tease. Běž tease. Asi, I guess. Jako může to být ta Lalerouda, že? Jako může, no. No, kdyby jsme tam šli, tak jsme blíž. Nebo, no. No, nejste blíž.
Ani bála, se obrašil maximum ty rovně. Ok, zasloužené druhé políčko. Takže? Ne, jak ty, ale bych dal možná něco jako E, alebo I. Můžeme. Aby dal klidně E. Takže E jako... Že E. E. E jako E. Tak tady máte zasloužené E. Aha. Že jako nemuseli gesnout ty jindy, ne? To vám neřeknu. Ja. To je celkom velký kopec ještě. Teda ten Ekvádor, jak má. No. Všitkem. Jako... Zkusíme Ekvádor? Nevím. Nebo ještě ne. No, tak oni už dva razy je něco, asi. Ale oni negesovali, takže oni taky netuší, takže já bych to nechal. Takže negesujete. Taky nechci riskovat. Ještě ne. Teďka stačí vyhrát a odhalíme si na F-ku. To je, má být Ukrajina, ne? Albo? Tak počkej, ní. A pá, vědí to červený červon. Električka. Je to Rusko? Nebo to je Ukrajina? Za mě Ukrajina. Já dám Rusko. OK. Kazan. No ani. Další zasložené okay. Políčko. Je by asi bylo v pohodě. Káčko, ty mi to neřekl nic. Asi ne. Můžem, Ičko, já bych... Na Ičko by mohlo být, nebo to na taček nepřečteme. OK. Můžem dát I klidně. OK, můžem dát I. Takže I jako... I jako... I jak Ivan. Přesně. Dobře. I jak intruder. Už tak. Zase. No. Tady máte I jako intruder. No tak to vám hodně pomohlo. No proč to vypadá, že to je úplně... Proč je dva obrázky vůbec nepasujou s tím? Kysoval bych, ale. Oni mají dvě pole, ne? Myslím, že jo. Podívám se. Jo, mají. Ano. No. Kysl bych... Já jsem furt mezi Indií a Ekvádorem, ale... Jako možná to potáhne, to možná. Jako šurl by to Homer neudělal tak jednoduchý a nedal by tam Indii, že? Jako to nemá zní, že Ekvádory nejsou Indii. Ale asi, teda to měl unavení. Asi bych dal Ekvádoru. Jo? Nebo Indii? Indii by byla tu obvious. OK, tak guessujeme Ekvádor. Guessujete Ekvádor, jo? Ano. A je to Kyrgyzstan. A je to Mongolsko, GG's. A získáte bod samozřejmě. OK. Let's go. Pokračujem. Jdeme na třetí lokaci, let's go. OK. No, já tě zase nechám. Mě, jak moc North chce mít? Běž North a já bych okay, zkusil tady. Copyright, jaký? 2.19. No, tak to je všude. Já bych zkusil tohle, upřímně. Já jsem taky North, mě celý klidně. Běž North. Ale já jsem jak špatný v Norsku, to nic jenom. Já jako taky, ale... Čeho to Fabrne 5k, jo? Zkusíme něco uvařit. Jo, já mám 5k v pohodě. Oh, nice. Okay. No nic. Já mám napkej takový troll. Okej. Okay. Kledu, bereme políčko. Okej. Okay. No. Ale... Víš co? My volíme políčko A jako Adam. Ne, to my fakt nevolíme. Volíme políčko J jako Jakub. Takže jaké, vyberte si. Dobře, volíme J. J jako Jakub. Dobře. Tady máte... No jako, ale tak jako, sorry, ale když jsme jako vybrali, to jsem Ekvádoru I, tak by to bylo nic. Je to Ever Rakousko, jakože I, to věno. OK, jako, ne, jako, no, ne, jako dvakrát Rakousko asi nebude, ne? Ale to true. Jako Nizozemsko to může být. No, šla bych se dal. Může být hodně věcí, že bych taky dal. Dobře. Nedali nám, jo? Nám, free to by se vám líbilo.
Dobře, dobře. Tak jako Turky, no. Tak, máme tady severní Turecko. Na koustu někde. Drabzo, tak, tak. A tak dále. O, 5K, takže. Dobré. Nevím, ale dám tam. Jej, Dazaker, to je mě líto, že jsi měl půl kilometru daleko. Ježíš, to bych nechtěl, to bych fakt nechtěl. Tak jako velice zasloužené, takže jaké písmenko si přejete? Jsme F-kem zase. Máme zase F. F jako Fabre? F jako Fabre. Dobře. Tak ten želání políčko. Tak to teď máte jako hodně za free. Dole. Asi nějaké jsou tři dráty, to znamená, že to bude ten kanadský pol. Těžko se to. Ne, negesujeme. Dobře, dobře. Můžeme pokračovat. Dobrá tedy. Jako mega spot plan není ani tak špatný, jen prostě. Jako není. Bohužel. No way. Ber na Zürich. Názor? Může být. A bude to mezi náma, Gigi? Tak je to taf. Já mám každé rodu v Sisersku. To voda už. A Lucky? On, že jo. Ok, a Lucky. Zaslouženě další. To tak. Takže jaké si přejete? Já bych ten obrázek asi skládal jako postupně, ne, main, a že si to jako dokážeme líp představit, že to je spojený. Ok, tak asi kráčko, tak nějak do křížači. No tak můžem taky. Kráčko. Okay. Tak zde máte kráčko. Aha. To je zase zaujímavější. Dáme mě. A možná proto budeme mít pravdu s tou Kanadou, trojitý drát Kanada. Guessujeme Kanadu, že jo? Dáme Kanadu? Takže Kanada, guess. Guessujete Kanadu, jo? Bohužel, to Kanada není. Dobře, to USA. Kdo ví? Dobře. Vaši oponenti guessovali. A bohužel guessli špatně, takže si můžete vybrat políčko. Ok, očko. Jdeme očko. Bereme O jako Ondřej. O jako Ondřej? Ano, správně. Dobře. Nevím, jako jestli tam čucháš nějaký bolard nebo něco? Je tam, čeká na mě. Je tam. Tak zde máte očko. Hele, můžeme se pohybovat. Takže je to moving, jestli se chcete posunout doprava. Já čekám, že tam bude svůj payment nebo něco, tak nevadí. Já to taky čekám. Okej, počkej. Když my gestem, tak pokračujeme, ne? Co? Když, protože oni gesovali, takže nám... Takže no ne, teď když vy gesnete, tak oni mají znova další foličko. Prostě můžete aha, jako skákat mezi vámi. Tak jdeme dál. Jo, okej, tak to negesujeme. Dobře, negesujem. Pokračujeme. To byl největší skem v životě, ale očko. Pojďme. Again? Kámo, to je co je? To je... Jižní, já bych dal South prostě. No, surely to South. Takový round, který Faber úplně out of nowhere 5, no. Jakože je true, no. Já jdu sem, jestli je to u francouzských hranic, no, tak pohodě, sorry. Pokud to je vejs od nás, tak to je GG. Jo, ale bohužel. Faber, já si teda jdu 5k. Ne. Jo! Jste blíž, no, nice. Takže můžete si zaslouženě vybrat další políčko. No, prosím, okay. Švýcarská Malajzie. Okay. Ok, já jsem přemýšlel nad háčkem Elkem. Ale jako jak by nám pomohl háčku, možná nějaký půl teoreticky. Něco tam může být, já nevím. Káčko jsem přemýšlel, nebo... Dobře. Ičko taky může být dobré. Ok, volíme pole I jako intruder volíme. Pole číslo I. Dobře. Sure, tam bude nějaký soud nebo něco. Sure. Je tam. Elko by možná bylo v pohodě. No je tam. A je tam víc dokonce, je tam víc dokonce. No. Bo je to ever,
kvalitáte je toho obrázky tak špatná. Je to ever jižní ten? Southwest Ontario? Co si myslíš? Je to Kanada? Jo, ta metala věc na levo vůbec nejpadá. Americky, asi ne. Jako, že nevypadá, no. Jako, je to, mě to rycké, ale asi bych šel dál, prostě ne. Takže okay, pokračujeme. Jdeme dál. Dobře. Pokračujeme. Elko, ale to pak nebo něco? Musíš nějak taktizovat. Kirk. Je to tady ta ruda 100%. Každé. Nebo není. Tady tato. Tato? Co je henta? Ale kdo ví, že? Mám k tebe, alebo mám zůstat na tej, čo som? Já si nemyslím, že to je jich, jako, že to někde už, to je jako... Dobre? Ok, dobré. No, naštěstí za Kertým, jako... Chtěli dva dát biškek, takže jste chillovali toto kolo. Ale já dám jenom 5k, nebo nic. To není jako... dávat víc. To je můj playstyle, prostě vždycky. No, takže jaké poličko si vybíráte? Dajme to O. Dáme O. O? O, protože chcem vidět silnici. Jakoby chtít můžete. Jaj. Místo toho máte příkop. Příkop. Tak to musí americký příkop, no? Nevím, teraz mi napadlo ještě, či není to něče jako Francúzsko alebo Rumunsko. Ale nevím, asi bychom mali vyskúšať to USB. Ne, já bych nic nedělal teďka. Já bych to nechal. Okay, pokračujem, dobře. Jsem vykousil další 5K. A tam žlutou nebo ne? No, ale... nevím, nevidím tam žlutou. Za mě to je spíš Madeira, ne? Tak moc nepomůžem asi. Kara Madeiru a... A mám dát Azory? Ne, to nedej spíš Kanary, ale... Dobré. Okej. Okay. Co? Krása. Tak si rovnou vyberte další. Dajme to ječko, když budeme skladat si kladačku. Jo, dobře. Tak tady máte. Tam je nějaký dům schovaný. To jsou Omsk stromy. No je to pole, no co ti na to máme říct? Já to vím. A ten dům takhle v těch stromech, to je hrozně jako US věc. Se zakrytý stromama. By se to nestalo, a tam jsou jako sloupy. Jako může být klidně jako i Dánsko-Německo, jo, to jako... to je... Já nevím, to je prostě pole. Ale já bych negesoval, dokud budem vyhrávat kola v Geseru, tak... Oni nemůžou gesovat. To ano. Takže negesujete. Tak já jsem to trošku přiblížil. No. Já bych negesoval. Dobře. Hezky pokračujem. Dobře. Můžeš se jenom zeptat, kolik mají políček? Ne, musíš to počítat. Dobře, mají 4, v pořádku. Tohle 5k, kámo, od... Čurli. Jako, asi prostě obě GZ prostě BC. Ale je to, nějaký kubek? Může být, I guess. Jako, kde je tu centrum na tyhle roady, jako přímě takhle. Já nevím. Jako BC je obvěz, tak já jsem mám místo po BC. Jak chceš, je to na tobě. Já to bylo se BC. Okej. Jsem prvý. Nice. Okej. Ano, Faber to nemám jít natovat. No, tak, tak jo, no. No, my jsme se zhodli. Fakt, že o tom nevím. Však Nko jsme chtěli jít, ne? Dobře, takhle. Naše teorie je taková, že na Nku je Bollard. Aha. Ale... Je tam schovaný, jo. Volíme Háčku jako Homer.
Aha, jako ne, Homer. Však to myslím nebude, halo. Tak se zhodněte, ale. No jo, tak. Intro je prostě tohle... Ha, jako Homer, valíme. Takže, Zakare souhlasí s H jako Homer, jo? No tak co už, no. Dobře. Zakare samozřejmě souhlasí. Intro byl blízko, tak... To nechám. Intro byl blízko jak v GeoGuessru, tak možná on teď vyhrál celou hru, že jo? Kámo, já jsem GOAT největší, tak pojď. Okej. Okej, teď už si začínám pořád myslet, že to je Maďarsko. S tímhle poulem. Jo, vypadá tak Maďarsko. To je GOAT, ale... asi Maďarsko, jako... Polsko to stále není. Pokud tak to je nějaký ty centrální. Jakože takhle, mezi těma státama, které jsme přemýšleli, tak jsme měli jenom Maďarsko jako s tímhle poulem, takže guessujeme Maďarsko. Dobře, jdeme Maďarsko. Maďarsko. A máte to správně samozřejmě. Goat. Let's go. Takže goated. Prostě. Let's go. Nice, GG. Ha, jako Homer to vyhrál? No, to tak, to tam schválně bez tak, jako ha, jako Homer. Surely.